Dobrý den. Maso je hodně diskutované téma dnešní doby. Jíst hodně masa, jíst málo masa, jíst jenom zeleninu, nebo jak vlastně jak ty suroviny a potraviny konzumovat, co je pro nás zdravé, co je nezdravé, co je dietní, co je nedietní. Tak dneska bychom se tomu tématu chtěli hodně věnovat a vlastně vysvětlit si takové ty různé fámy o těchto produktech. Takže je určitě dobré a zdravé ten jídelníček mít pestrý a vyvážený a maso konzumovat a konzumovat ale zároveň i zeleninu a mít to vyvážené zhruba půl na půl. Určitě bych doporučil jíst to maso aspoň 3-4krát do týdne, i to maso měnit, jíst pravidelně, občas jíst hovězí, bílý maso jako drůbeží, ryby, vepřové maso, jehněčí maso, to jídelníček, který každý to maso má svůj podíl bílkovin. Některé má nižší obsah sacharidů, některé vyšší obsah sacharidů nebo tuků, ale veškerá masa vlastně bychom měli konzumovat. Není to o tom, že nejzdravější maso je pouze jako hovězí, které obsahuje spoustu proteinů a měli bychom se vyvarovat vepřového masu, které je více tučné, ale veškeré ty masa vlastně k nám dávají spoustu minerálních látek, vitaminů, jako je vitamin D, který vlastně podporuje vápník a tím nám zpevňuje kosti. Proteiny zase podporují svalovou hmotu a zesilují organismus. Pak vitamin B12, který je nejvíc obsažený v mase, podporuje krvetvorbu a nervový systém. Takže všechny tady ty věci jsou pro nás nesmírně důležitý a proto bychom je měli konzumovat pravidelně.